videa. Dobré ráno, čuráci! Dneska se opět podíváme na ty nejzajímavější shorty na YouTube. Na to mi nevychází. Lajkujte tohle video. No a teď se jdu vysrat. Dám ty můj iPhone-ník. Chod pryč, ti chlupatá opice. Já jsem tak vzrušený jako prvňáček, když jde poprvý do školy. O kurva. Kluci, já trpím nemocí zraní, za chvilku se půjdu vysrat. Oh my god. No tak já to už nedávám, musím jít srát, tohoto plyšaka si nekupujte, je to fake, díky moc za video, běžím na záchod, čau tě.